Vítám vás ke druhému dílu studia Oponenti a obhájci učení o svatyni. Dostali jsme se k člověku jménem L.R. Conrady, žijící 1856 až 1939. Narozen v Německu, emigroval do Spojených států a ve věku 17 let se stal členem církve adventistů 7. dne v roce 1878. Když dokončil své kazatelské studium, tak pracoval pro německy hovořící populaci na Středním západě ve Spojených státech. V roce 1886 byl generální konferencí poslán do Evropy, kde strávil zbytek svého života jako evangelista, administrátor a později prezident Evropské divize, kterým byl až do roku 1922. Byl mocným řečníkem, schopným vůdcem, studentem historie a plodným autorem. Můžeme mu poděkovat za znovu obnovení slova každodenní v knize Daniel 8, verše 12 až 13. Tato interpretace, která pochází od Prescotta, se vztahuje na prostřednickou službu v nebeské svatyni, která byla zničena zde na zemi falešným učením papežského systému. Tato pozice je všeobecně uznávaná v církvi adventistů 7. dne. Ovšem Conrady v sobě živil pochybnosti o základních aspektech doktríny o svatyni. Věřil, že 2300 dnů nemá co dočinění s očištěním nebeské svatyně, ale týká se islámu. V roce 1844 byli Turci donuceni akceptovat dekret tolerance vůči křesťanům. Nakonec Conrady dospěl k přesvědčení, že vyšetřující soud je naprosto nebiblické učení. Po desetiletí v sobě nosil tyto názory a takřka nepozorovaně podkopával adventistické výklady ve svých kázáních a učeních. Na veřejnost se dostali zřetelně až v květnu roku 1931, když vydal článek v německém časopisu Hlasatel pravdy. To vedlo k tomu, že byl pozván na podzim tohoto roku do Spojených států, do Omahy v Nebrasce. Při setkání s 27 lidmi určenými generální konferencí, včetně všech úředníků GK, dospěli k názoru, že jeho postoje nejsou biblické. Zhodli se na tom, že by měl být odstraněn ze všech veřejných církevních pozic, ale že si může nechat své pověřovací listiny, když se zřekne svých názorů jak písemně, tak i ústně. V roce 1932 začal ale prezentovat své myšlenky veřejně. 2. srpna 1932 bylo centrální evropskou divizí odhlasováno, aby bylo generální konferenci doporučeno jeho pověření odebrat. Tím došlo k vyloučení bratra Conradyho z církve adventistů 7. dne ve věku 76 let, poté co 50 let sloužil jako adventistický administrátor, se stal baptistou 7. dne. Stejně jako Belanger a Fletcher, Conrady nejenže odmítl základní aspekty chápání doktríny o svatyni, ale i prorocký dar Ellen White, pokud se týká toho, co napsala o doktríně. Při svých výpovědích ze 16. října 1931 v Omaze řekl: když nám sestra Whiteová říká, jak máme žít, tak akceptuji tuto radu. Ale pokud se týká otázek doktrinálních neboli učení, tak to je úplně něco jiného. Konec citátu. Stejně jako Fletcher, Conrady opustil církev adventistů 7. dne, ovšem jeho vliv můžeme cítit v naší církvi v Evropě až dodnes. Kdo byl obráncem učení o svatyni v této době? Jeho jméno bylo Milan Lauritz Andreasen, narozen 1876, zemřel 1962. Adventistou se stal jako mládenec v roce 1894, poté co emigroval z Dánska do Spojených států. Vysvěceným kazatelem se stal v roce 1902 a sloužil církvi adventistů 7. dne 60 let od roku 1902
až do roku 1962. Když se odehrávala kauza Belanger, tak byl Andreasen kazatelem teprve 3 roky. To bylo v roce 1905. Protože si jeho starší kolegové mysleli, že není dostatečně zralý, myslím teologicky, tak se těchto věroučných diskuzí nezúčastnil. V pozdějších letech ale Andreasen vzpomínal, jak naslouchal těmto teologickým kláním otevřeným oknem a jak se osobně později setkal s Belangerem a o těchto věcech hovořili. Jeho zájem o všem, co souvisí se svatyní, vznikl v této době. Jeho kariéra jako učitele a teologa vyvrcholila tím, že učil na adventistickém teologickém semináři ve Washingtonu DC v letech 1938 až 1949. Andreasen byl v tehdejší době považován za vůdčí autoritu v otázkách svatyně. Napsal 30 článků v různých časopisech, ale je nejlépe znám svou hlavní knihou Služba ve svatyni, ve které podrobně popisuje službu ve svatyni, zdůrazňuje podstatu Kristovy služby poté, co vystoupil na nebe, v čem spočívá znečištění a očištění svatyně, otázky kolem vyšetřujícího soudu, identita kozla pro Azazela a podstata smíření. Andreasenova prezentace učení o svatyni následuje kontury tradičního chápání v naší církvi. Avšak poslední kapitoly jeho knihy představují pro mnohé dnes nepřijatelný názor. Tento názor se pro něj ale zdá být zásadní teologickou otázkou. Důraz klade na obhájení božího charakteru před celým vesmírem ve vyšetřujícím soudu díky charakteru božího lidu poslední generace v době konce. Tento pohled zahrnuje několik komponentů. Za prvé, hlavním záměrem vyšetřujícího soudu před celým vesmírem je obhájení božího charakteru. Za druhé, boží charakter bude obhájen tím, že boží lid bude zrcadlit charakter Ježíše Krista a Bůh tím vyvrátí satanův argument, že boží zákon nelze dodržovat. Za třetí, existují 3 fáze procesu smíření. Tou první byl dokonalý Kristův bezhříšný život. Tou druhou byla skutečnost, že zaplatil trest za hřích od událostí v zahradě Getsemane až ke smrti na kříži. Tou třetí je Kristova prostřednická služba v nebeské svatyni po jeho na nebe vzetí, která zahrnuje to, že v době konce boží lid dokáže, že Kristovo vítězství nad hříchem není unikátním fenoménem, ale je možné ho opakovat. Kristus se nemůže vrátit, dokud se toto na božím lidu nenaplní. Za čtvrté, očištění svatyně zahrnuje očištění, vymazání a zničení hříchů poslední generaci božího lidu. Andreasenův názor, že vyšetřující soud obhájí Boha a jeho důraz na osobní vítězství nad hříchy, byl všeobecně akceptován. Mnozí teologové dnes tvrdí, že Andreasen učil, že poslední generace musí dosáhnout absolutní bezhříšné dokonalosti jako součást 3. fáze procesu usmíření a jako neoddiskutovatelnou skutečnost před druhým příchodem. Podle toho, co já jsem o něm studoval, toto nikdy neučil. Důležitým bodem v Andreasenově teologii o svatyni byl další bod, hříšná přirozenost Ježíše Krista. Toto téma se dostalo do popředí po Andreasenově odchodu do důchodu během posledních 7 let jeho života, 1955 až 1962. V této době se vyjádřil negativně k vydavatelům knihy Otázky o doktrině, vydané v roce 1957, protože zdůraznili Kristovu bezhříšnou lidskou přirozenost. Stejně jako to, že smíření bylo dokončeno na kříži. Andreasen byl přesvědčen, že tyto 2 názory podkopávají podstatu poselství svatyně. A tím jsme se dostali do 70. a 80. let 20. století a v podstatě až do dnešní situace. K
Další člověk, o kterém budeme hovořit, byl Robert Brinsmead, narozen 1933, který stále ještě žije. Narodil se v Austrálii rodičům, kteří byli v reformované církvi adventistů 7. dne. Od roku 1955 až 58 studoval teologii na vysoké škole v Avondale v Austrálii. Jako mladý student školu opustil bez závěrečné zkoušky a ve svém mládí vyvinul perfekcionistické chápání, pokud se týká teologie o svatyni. To, co napsal, vedlo k tomu, že byl v roce 1962 z církve vyloučen. Se svým bratrem Johnem, který byl také vyloučen, zorganizoval své vlastní hnutí. Během své teologické cesty prošel různými fázemi vývoje. Měl až neuvěřitelnou schopnost radikálním způsobem měnit své názory. V 60. letech ve své fázi perfekcionisty v teologickém myšlení procestoval celé Spojené státy, pořádal semináře a referáty, aby propagoval své názory. S barevnými obrázky a silnou logikou argumentoval, že svatyně v nebi má svůj protiklad v lidském těle. Nádvoří je fyzické tělo, první oddělení svatyně je mysl člověka a svatyně svatých je lidské podvědomí. Očištění svatyně znamená odstranění všech hříchů z lidského chrámu, včetně hříšné přirozenosti z jejího podvědomí. Učil, že před hlasitým zvoláním anděla Bůh odstraní hříšnou přirozenost ze svého lidu a že oni budou mít bezhříšné tělo, aby byli schopni ustát čas soužení bez prostředníka. V tomto období působení měl velký úspěch a získal si mnoho následovníků, jak v Austrálii, ve Spojených státech, tak dokonce i v Africe a Asii. V roce 1970 změnil své názory, dalo by se říct, o 180 stupňů. Byl přesvědčen Desmondem Fordem, který byl vedoucím teologického oddělení v Avondale, aby akceptoval protestantskou reformační doktrinu o ospravedlnění z víry. 70. léta pak označovala takzvanou evangelikální fázi Brinsmeadova učení o svatyni. V tomto období byl editorem časopisu Přítomná pravda a jeho důraz se odklonil od toho, co adventisty odděluje od protestantské doktriny o ospravedlnění z víry. Koncem 70. let začal znovu zkoumat tradiční adventistické učení o svatyni ve světle svého chápání ospravedlnění z víry a došel k přesvědčení, že koncept vyšetřujícího soudu v roce 1844 nemá žádnou podstatu v písmu a je nepřátelský vůči evangeliu. V roce 1979 zveřejnil své kritické názory o adventistickém chápání svatyně v knize Rok 1844 znovu prozkoumáván a v následujících letech kritizoval nejenom učení o svatyni, ale i všechny další body víry církve adventistů 7. dne v knize Souzen podle evangelia. V 80. letech se Brinsmead odklonil od poslední doktriny, která odlišuje adventismus od ostatních křesťanských denominací tím, že odmítl sobotu 7. dne. To vyjádřil v časopisu Sobota znovu prozkoumána. Brinsmead také skončil s konzervativním pohledem na Bibli a s konzervativní interpretací písma a přijal historicko-kritickou výkladovou metodu. Oponoval tradičnímu chápání Božího zákona a smíření a odmítl mnoho dalších ortodoxně křesťanských nauk. V 90. letech zaměřil pozornost na svoji firmu, která se zabývá prodejem tropického ovoce. Začal se také zabývat politikou a ekologickými záležitostmi. V roce 1998 znovu zveřejnil ve svém časopisu Verdict své názory, které by se daly nazvat univerzalistickou fází jeho duchovního myšlení. Odmítl učení, že Bůh na konci lidských dějin zničí celý svět a přijal náboženství zabývající se přírodou a světem
ve kterém si lidé budou odpouštět a budou se jeden o druhého starat a tak dále. V tomto jeho uvažování v podstatě není prostor ani zájem pro teologický dialog nad biblickým učením. A tím jsme se dostali k Desmondu Fordovi, který se narodil v roce 1929 a zemřel v roce 2019. Narodil se v Queensland v Austrálii a byl pokřtěn do církve adventistů 7. dne v roce 1946. V roce 1950 ukončil své studium na kazatele a strávil 7 let jako evangelista a kazatel. Studoval dále a vystudoval systematickou teologii na Andrews univerzitě v roce 1959 a v roce 1961 získal titul PhD na univerzitě v Michiganu. Ve stejném roce se stal vedoucím oddělení náboženství v Avondale univerzitě v Austrálii a tuto pozici měl až do roku 1977. V roce 1972 dokončil titul PhD v Novém zákoně na univerzitě Manchester, kde napsal svoji tézi Ohavnost zpustošení v biblické eschatologii pod vedením prominentního novozákonního učence F.F. Bruce. Během svého působení v Avondale se Ford podílel v 60. a 70. letech na mnoha kontroverzních diskuzích, pokud se týká tématu ospravedlnění z víry. Ford zaujal postoj, že ospravedlnění z víry se skládá pouze z ospravedlnění a ne z posvěcení. Tím se dostal do rozporu s mnoha jinými vůdčími teology v Austrálii. Díky těmto nezhodám byl Ford v roce 1977 poslán do Spojených států, kde učil 3 roky na Pacific Union College. Mnohem později se Ford přiznal, že když byl jako mladý člověk pokřtěn do církve adventistů 7. dne, tak nemohl akceptovat tradiční adventistický pohled na svatyni. Různé texty v Bibli, jako například list Židům 9.12, ho utvrzovali v tom, že Ježíš začal své dílo smíření ve svatyni svatých v době svého nanebevzetí. Během své činnosti jako učitel v Pacific Union College začal Ford tyto názory předkládat studentům. V říjnu roku 1979 představil Ford svoji prezentaci na této univerzitě s názvem Vyšetřující soud, teologický milník anebo historická nezbytnost. Vysvětloval svůj názor na kapitolu Židům 9, kde zpochybnil adventistické učení o vyšetřujícím soudu. Po tomto setkání byl Ford povolán na generální konferenci ve Washingtonu DC a bylo mu vymezeno půl roku na to, aby sepsal své názory. Koncem roku 79 se odstěhoval do Tacoma Park v Marylandu a sepsal manuskript, který měl 991 stran s názvem Daniel 8.14, Den smíření a vyšetřující soud. V tomto manuskriptu zpochybnil adventistickou doktrínu o svatyni, přičemž opakoval mnoho argumentů formulovaných již Bellingerem, Fletcherem a jinými, kteří žili před ním. V týdnu 10. až 15. srpna roku 1980 se setkala skupina 114 adventistických teologů a administrátorů z celého světa na místě zvaném Glacier View Ranch v Coloradu, aby se seznámili s Fordovými názory. Výsledkem bylo, že skupina teologů, kteří byli přítomni teologickým diskuzím s Fordem, sepsali odpověď na jeho téze a zdůraznili 10 hlavních bodů, ve kterých nemohli souhlasit s teologií Desmonda Forda, pokud se týká svatyně. První bod. Jeho časté citování názorů, ať už inspirovaných nebo neinspirovaných, jejich citáty byly vytržené ze souvislostí a ne v harmonii s původním úmyslem pisatelů. Za druhé, jeho pozice, že při nanebevzetí Krista vstoupil do svatyně svatých
aby tam aplikoval svoji přímluvnou službu, což protiřečí Kristově nebeské službě, která vrcholí vyšetřujícím přímluvným soudem, který začal v roce 1844. Za třetí, jeho chápání výrazu za oponou v knize Židům 6.19 až 20, což podle něj reprezentuje Kristovo naplnění dne smíření, což ale odporuje dvěma fázím Kristovy služby v nebeské svatyni. Za čtvrté, Ford odmítl historicko-gramatickou výkladovou metodu a biblický princip výkladu proroctví den za rok. Za páté, nesouhlasili s ním, pokud se týká opakovanému použití a výkladu proroctví v dějinách, pokud se týká apokalyptické literatury. Jinými slovy řečeno, Ford používal duplicitní výklad. Za šesté, odmítl chápat pojem očištění jako správný překlad hebrejského slova nitzdak v Danieli 8.14. Za sedmé tvrdil, že Daniel 9, 24 až 27 je paralelní text s Danielem 7 a s Danielem 8.14. Byl přesvědčen, že jenom syrský král Antiochus Epifán IV. Naplnil precizně charakterové vlastnosti malého rohu z Daniele 8. Všechny jiné aplikace, včetně papežství, jsou druhořadé reinterpretace. Za deváté, byl přesvědčen, že jenom malý roh a ne boží lid jsou souzeni v knize Daniel 7. kapitole. Podle Forda už jenom myšlenka na vyšetřující soud božího lidu protiřečí reformační doktríně o spáse z milosti nezávisle na skutcích. Za desáté, jeho názor byl, že autorita Ellen White je pouze pastorační a rozhodně autoritu nemá, pokud se týká věrouky neboli doktríny. Výsledkem tohoto historického setkání byla Fordovi pozastavená možnost být zaměstnán jako profesor teologie a poté, co australská divize obdržela z generální konference doporučení, bylo Fordovi odňato jeho kazatelské pověření. Ford zůstal členem místního sboru Církve adventistů 7. dne v Pacific Union College až do jeho odchodu do důchodu a návratu do Austrálie. Tam si vytvořil svoji vlastní naddenominační organizaci s názvem Dobrá zpráva bez omezení. Výsledkem setkání v Glacier View bylo, že mnoho kazatelů Církve adventistů 7. dne opustilo svoji službu a oponovalo adventistickému chápání svatyně, přičemž opakovali většinu argumentů Desmonda Forda. Jako příklad může sloužit bývalý adventistický kazatel Dale Radcliffe, který postavil svoji služebnost na kritice adventistického učení, včetně svatyně. K němu se připojili mnozí jiní nespokojení bývalí adventisté 7. dne. Dnes po smrti Desmonda Forda někteří adventisté a i bývalí adventisté stále opakují jeho argumenty proti adventistickému chápání doktríny o svatyni, stejně jako Bellinger a jiní před nimi. Jací byli obránci učení o svatyni v této době? V 80. letech a následovně po setkání s Fordem byl generální konferencí Církve adventistů 7. dne ustanoven výbor s názvem Výbor Daniel a zjevení, který se skládal z teologů a administrátorů různých oblastí církve. Cílem bylo vysvětlit a obhájit všechny otázky a témata, se kterými Ford a jiní přišli, pokud se týká doktríny o svatyni, jak se o ní píše obzvlášť v knihách Daniel a zjevení. Výsledkem byl sedmisvazkový dokument, který odpovídá do hloubky na všechny otázky a pochybnosti, které Ford a jiní vznesli. Od 80. let byly napsány další studie různých adventistických pisatelů, které potvrzují biblickou doktrínu o svatyni. Nyní se pojďme podívat na 10 zásadních oblastí neshod. Mezi všemi těmito kritiky a teologií Církve adventistů 7. dne. Za prvé,
Realita vyšetřujícího soudu a jeho vztahu k jistotě spásy a jiným fázím soudu. Za A. To jsou teď otázky, že? Které lidé kladou. Je koncept vyšetřujícího soudu nad Božím lidem biblický, nebo jde pouze o snahu vysvětlit zklamání z roku 1844 a tím si zachránit pověst? Za B. Odporuje koncept vyšetřujícího soudu nad Božím lidem biblickému učení o jistotě spásy? Za C. Jaký vztah má vyšetřující soud k jiným fázím soudu v písmu? Druhá oblast. Realita nebeské svatyně a jejího vztahu k pozemské svatyni. Za A. Opravdu existuje nebeská svatyně v prostoru a času? Jestliže ano, jaká je její podstata? Za B. Jaká byla původní funkce nebeské svatyně? Bude nebeská svatyně plnit svoji funkci po ukončení hříchu? A nebo nebude existovat? Viz Zjevení 21, verš 22. Za C. Existuje zásadní souvislost mezi typologií a naplněním, tedy pozemská kopie a nebeský originál? Za D. Je legitimní argumentovat typologicky ze struktury a obřadů pozemské svatyně a aplikovat to na nebeský originál? Třetí oblast. Znečištění a očištění svatyně. Za A. Byla pozemská svatyně automaticky znečištěna spácháním hříchu nebo záznamem vyznaných hříchů přenesených krví oběti za každý jednotlivý hřích během celého roku? Za B. Krev pouze očišťuje nebo také znečišťuje ve starozákonní rituální službě ve svatyni? Za C. Byla pozemská svatyně očištěna krví každé oběti během celého roku nebo pouze krví speciálních obětí ve dni smíření? Za D. Může být nebeská svatyně znečištěna? Pokud ano, jak? Za E. Jak může být nebeská svatyně očištěna? Čtvrtá oblast se týká identity kozla pro Azazela v knize Levitikus 16. Vztahuje se Azazel na Krista, jak tvrdí mnoho křesťanů, nebo na Satana, jak tvrdí adventisté sedmého dne? Za B. Co učí rituál týkající se těchto dvou kozlů o ospravedlnění Boha? Pátá oblast se týká historicko-gramatické výkladové metody apokalyptických proroctví a principu den za rok. Za A. Podporuje písmo tuto výkladovou metodu, pokud se týká interpretace knihy Daniel a Zjevení, nebo musí být zamítnuta a ustoupit preterismu nebo futurismu, protože tyto metody používá dnes většina učenců? Za B. Existuje v Bibli oprávněný důvod používat princip den za rok? Šestá oblast se týká malého rohu z Daniele 8, 9 až 13. Za A. Popisuje tento text Antiocha Epifána 4. nebo poukazuje na pohanský Řím ve verších 9 a 10 a na papežský Řím ve verších 11 až 13. Za B. Je legitimní aplikovat proroctví Daniela a Zjevení vícenásobně, neboli aplikovat duplicitní výklad? Sedmá oblast se týká interpretace textu Daniel 8.14. Za A. Interpretují adventisté správně Daniel 8.14 v souvislosti veršů 10 až 13, nebo se svévolně rozhodli interpretovat tento text z perspektivy knihy Levitikus 16? Za B. Jsou 2300 večerů a jiter, 2300 plných dnů, nebo 2300 večerů a jiter, tedy 1150 dnů, jak si někteří myslí. Za C. Je legitimní počítat 2300 dnů od stejného časového údaje jako proroctví o 70 týdnech z Daniele 9, 24 až 27? Za D. Je datum odpočítání těchto proroctví
rok 457 nebo 458 před Kristem? Nebo existuje ještě nějaká jiná možnost? Končí 2300 dnů z Daniele 8.14 v době Antiocha Epifána, v době znovu vysvěcení Jeruzalemského chrámu v roce 165 před Kristem, nebo se jedná o očištění nebeské svatyně, které započalo 22. října 1844. Za E. Jaký je správný význam slova nictak v knize Daniel 8.14? Znamená to být očištěn nebo něco jiného? Vztahuje se Daniel 8.14 na očištění vyznaných hříchů Božího lidu, viz Leviticus 16, nebo na očištění znesvěcení chrámu takzvaným malým rohem? Za F. Vztahuje se Daniel 8.14 ke stejné události jako pomazání svatyně v Danieli 9.24? Za G. Je datum 22. října, které je založeno na hebrejském karaickém kalendáři, správné datum k výpočtu dne smíření v roce 1844, nebo by měl být zohledněn ortodoxní rabínský kalendář, který určuje datum 23.9.1844. Osmá oblast se týká vstupu Krista za oponu v listu Židům a den smíření. Za A. Podle textu knihy Židům 6.19 až 20 a 9 verš 12 a jiné začal Kristus svoji službu smíření ve druhém oddělení svatyně v roce 31, když vstoupil za takzvanou druhou oponu do nebeské svatyně. Pokud to tak je, tak to nedává žádný prostor pro jiný den smíření v budoucnosti, tedy v roce 1844. Bylo by ale možné, že by existovalo ve Starém zákoně nějaké pozadí, které by tuto souvislost vysvětlilo? Co třeba uvedení svatyně do provozu? Za B. Učí list Židům z perspektivy prvního století o budoucím dni smíření, který bude zahrnovat vyšetřující soud nad lidmi, kteří se hlásí k Bohu? Chápou adventisté správně doktrínu o svatyni? Za C. Učí list Židům, nebo přinejmenším umožňuje myšlenku o Kristově službě v nebeské svatyni, která má dvě fáze, tedy v prvním a druhém oddělení? Za D. Jak mohl Kristus sloužit v prvním oddělení nebeské svatyně po dobu přibližně 1800 let, když se v listu Židům dočteme, že se po svém vystoupení do nebes posadil na svůj trůn po Boží pravici, když je většina lidí přesvědčena o tom, že Boží trůn je ve svatyni svatých? Za E. Byli tedy otec a syn po dobu 1800 let od sebe odděleni, tedy až do roku 1844? Devátá oblast se týká učení o svatyni v knize Zjevení. Za A. Jaký vliv má učení o svatyni a struktura svatyně na výklad knihy Zjevení? Za B. Učí kniha Zjevení z perspektivy prvního století po Kristu něco o budoucím vyšetřujícím soudu nad Božím lidem, nebo je v ní zmíněn pouze soud nad Babylonem? Za C. Znamená text Přišla hodina jeho soudu ve Zjevení 14.7, že Bůh soudí, nebo že svět soudí Pána Boha, nebo že se jedná o hodinu soudu, která byla zahájena smrtí Ježíše na kříži? Desátá oblast se týká autority spisu Ellen White ohledně věrouky. Za A. Ačkoliv je učení o svatyni postaveno na biblických základech a důkazech a ne na spisech Ellen White, tak přesto zůstává otázka, jestli její spisy poskytují autoritativní vysvětlení a objasnění písma týkající se věrouky o svatyni, nebo jsou její spisy dobré pouze pro pastorační účely nebo pobožnost. Všechny tyto otázky jsou naprosto legitimní a my jako adventisté sedmého dne bychom na ně měli umět odpovědět. Samozřejmě zbývá otázka, do jaké míry je učení o svatyni vůbec
z praktického hlediska důležité. Někdo by mohl namítnout učení o svatyni, no a co? Co to pro nás znamená, že žijeme po roce 1844 v době vyšetřujícího soudu? Jak souvisí očištění svatyně s očištěním svatyně našeho srdce jako jednotlivce a s církví jako celkem? Je nutné dosáhnout zvláštní úrovně svatosti pro generaci, která zažije ukončení doby milosti a Kristův příchod? Jak souvisí svatyně s jinými doktrínami Bible a jiné otázky? Teologické systémy katolické církve, ale i různých protestantských církví, které jsou založeny na dualismu a bezčasovosti Boha, tak jak to učil Platón, logicky nemohou přijmout myšlenku skutečné nebeské svatyně, která existuje v čase a prostoru, protože všechny zmínky o svatyni v Bibli chápou jako metaforu. Stejně tak přijmout myšlenku o vyšetřujícím soudu je pro ně nelogické, když věří, že lidé jsou souzeni v okamžiku jejich smrti a poté jdou rovnou do nebe nebo takzvaně pekla a tak dále. Dále je pro ně koncept vyšetřujícího soudu Božího lidu nepřijatelný, protože věří, že to odporuje jistotě spásy. Luteráni odmítají vyšetřující soud proto, že jsou přesvědčeni, že skutky člověka nemají vůbec nic dočinění s jeho spásou. Kalvinisté odmítají vyšetřující soud proto, že věří v nebiblické učení o predestinaci, tedy že Bůh již rozhodl, kdo bude spasen a kdo ne. Jiní křesťané zase odmítají historicko-gramatickou výkladovou metodu, protože přijali jezuity vykonstruované metody výkladu proroctví jako preterismus a futurismus. Nepřijímají učení o dvou fázích Kristovy služby ve svatyni. Pro ně je usmíření dokončeno na kříži a Ježíšovo vystoupení na nebesa a usednutí po pravici Otce nedává prostor pro den smíření v roce 1844. Také jsou přesvědčeni, že adventistické učení o svatyni je postaveno na vizích Ellen White. Na všechny tyto otázky, milí posluchači, na tyto otázky a výzvy by měl každý adventista sedmého dne umět dát biblickou odpověď. Pokud to neumíme, apeluji teď na adventisty sedmého dne, je na čase začít studovat. A tím bych se s vámi chtěl rozloučit. Zase někdy naslyšenou. Amen.